Byl jsem Hamlet. Stál jsem na pobřeží a mluvil s příbojem. V zádech ruiny Evropy. Zvony a vyzvání ke státnímu pohřbu. Vrah a vdova v jednom páru. Mám ti pomoct nahoru, strýčku, roztáhni nohy. Lehl jsem si na zem a naslouchal, jak se stejnými kroky svět otáčí v rozkladu. Tak srovíš na tvůj výstup, Horácio. Ty znáš mé myšlenky, které jsou plné krve od doby, co prázdné nebe zastírá jítro. Přicházíš si pozdě, příteli, pro svůj dáží. Truchlo hře už není pravé místo. Přichází strašidlo, které mě spáchá. Ještě se satěrou v lepce. Jen nechej na hlavě. Vím dobře, že jedna díra je tě až moc. Co po mně chce? Nestačí ti stát na pohřeb, ty starý škemrala. Co je mi po tvém mrtvole? Na co čekáš? Holtisku povrát do vědru se nekoná. Jsem Ofélie, ta, kterou si neponechala řeka. Žena na oprátce, žena s podřezanými žilami, žena, která je předávkována na rtech s ním. S hlavou v plynové troubě od včerejška se nepokouším zabít. Hovoří skrytá poznávací moudrost nesmrtelného.
dává takové pojmy, které se nedají obsahovat. Mé srdce Hamlete? Směje se. Hamlet s rukama před obličejem chci se stát ženou. Procházím ulicemi, obchodními domy, tvářemi si zvami konzumní bitvy. Bída bez důstojnosti, ponížená těla žen naděje generací, utopená v krvi zbabilosti hlouposti. Jsou těla rozbíjena, abych já mohl bydlet ve svých sračkách. Mé myšlenky jsou rány v mém mozku. Můj mozek je jizva. Chci se stát strojem.